Připravte se, tohle bude jízda. Jaromír Soukup! Jaromír Soukup rozkryl, ukázal svoji prezidentskou prezentaci, kterou posílá do jednotlivých redakcí. Tady vidím 16 slajdů, ale co jsem to viděl, tak ten feeling byl spíš takovej, že je to asi 44 slajdů. Velice šťavnaté. Co si z toho musíte odníst, tak je, že jsme špatný lidi všichni. Jaromír Soukup, kampaň 2023, první slide. Megabomby Productions uvádí Jaromír Soukup. Jaromír Soukup je unikát, nejen v domácím měřítku. Kontroverzní solitér, muž mnoha tváří, originál. Každopádně ví, co dělá a dosahuje svých cílů. Jeho jméno zná dnes 90%, 93% Čechů. Jeho přítelkyně zná 100% Čechů. Probouzí emoce, buduje svůj obraz a systematicky umí pracovat s médií. Je také vyhledávaným právníkem, absolventem právnické fakulty Univerzity Karlovy, spolu s týmem specialistů združených pod značkou Jaromír Soukup Consulting. Jaromír Soukup je totiž významný hráč na domácí vlivové scéně. Působí napříč politickým spektrem, od komunální úrovně až po hrad. Zná pravidla hry a mnohdy je sám určuje. Stěží najdete silnějšího spojence pro prosazení svých zájmů. Stratéga, který zná lépe zdejší terén. Jde pod povrch, nebojí se kontroverze, má vhled a zná kontext. A pak je tu Jaromír Soukup, celebrita. Tvář, kterou bulvár miluje, která prodává. Jeho soukromý život je natolik atraktivní, že obsadí 5 po sobě jdoucích titulních stran nejčtenějšího domácího bulváru Deníku Blesk. Novinky z jeho soukromí bourají český internet, mluví se o nich v kadeřnictví i v posilovně. Stávají se události dne, týdne, či dokonce měsíce. Nefunguje mi přepínání. Dámy a pánové, doplňme jeden podstatný a málo známý fakt. To se hodně hlas revolty možná. Začínal z ničeho. Bez finančního zázemí a sociálního kapitálu. Všechno, co vybudoval, je výsledkem jeho talentu a úsilí. V Americe těmto lidem říkají self-made man. Čeština pro ně nemá vhodný výraz. Taky jich tu mnoho nemáme. Používáme slova jako borec nebo genius. Nastupující generace je ale expresivnější. Řekne spíše vole kámo, respekt. No? Pro barvitější obrázek je tu ještě Jaromír Soukup, člověk. Šťastný otec dvou dětí, milující partner krásné Agáty. Motorkář, cestovatel a majitel karavanu. Majitel karavanu je evidentně strašně důležité. Je to důležité, protože on může jezdit tím karavanem. A to si zapamatujte. V neposlední řadě štědrý dárce. Tiše pomáhající potřebným. Já bych to nezveličoval. Svět je plný úspěšnějších a schopnějších lidí. Je skromný. On je dokonce i natolik skromný, že on nemá ponětí, co je v této prezentaci. To dělal marketingový tým a ten si stojí za každým slovem. Samozřejmě, je to člověk, který se snaží povznášet ostatní, ne sebe. Je mu to jedno. On nechce být viděn. On chce jenom pomáhat. Jsem náročný. Kritický. Pořád chci víc a líp. Přednosti? Nevím. Asi smysl pro zodpovědnost, ale ten mám odmala. Nebo odvaha, ta mi nechybí. Nenechám se zastrašit, nebojím se riskovat. Jdu klidně z kůží na trh. V tom je nejspíš moje konkurenční výhoda. Není to člověk, je to více než člověk. A nebo je to prostě jenom hezčí, chytřejší a ještě jednou hezčí než ostatní mediální magnáti. O bože, Jaromír Soukup! Bože! Když ti dnes bude na obědy pro dítě, vyroste ti z bundy a nemáš na novou. Chce se mi křičet! A jít vyniká, změnit to! Jasně, že pomáhám! A rád! Ulevím jednomu! Desítce, stovce! Neumím ignorovat svět okolo a užívat si na standard! Prostě nechci! Nevím! To já říkám taky, mimochodem, reálně já jsem začínal s pořadem Moupy v kuchyni. Takže vím jaké to je! Jaromíre, my jsme stejní! Ty a já! My jsme oba dva stejní! Je to jako dívat se do zrcadla! Začínal jsem doma v kuchyni! Taky mě baví startupy! Potkal jsem pár opravdu talentovaných mladých lidí! Je radost pro ně pracovat! Jsou velkou inspirací!
Když jsem v roce 1977 médiu získal, měla jen pár zaměstnanců a hrstku klientů. Původně se měla jmenovat média, ale paní na živnostenském úřadě to popletla. Byli jsme bezvýznamní a smáli se nám. Kdo se směje teď? Ha? Navíc jede MEGAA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 A
jsme rostli. A oni rostli s námi. Získali jsme si respekt, ale především začali jsme respektovat sami sebe. V roce 2010, je to 12 let, jsem si splnil velký sen. Získal jsem časopis Týden. Začalo jedno z mých nejšilnějších dobrodružství. Najednou jsem řídil armádu novinářů jako loutky. Není to si mi lehké. Ukončírovat smečku nezávislých individualit je manažerská výzva. Byl to boj, ale stál za ten výsledek. Jsem na své vydavatelství opravdu pyšný. A pak přišla jedinečná příležitost. Já ji nenechal uniknout. Koupil jsem televizi Barandův a vrhnul se po hlavě do super těžké disciplíny. O audiovizuální tvorbu jsem neviděl zhruba tolik, co každý divák. Ale asi jako když řídíte jadernou elektrárnu a pak chcete šéfovat cirkusu. Zlomový okamžik nastal ve chvíli, kdy jsme získali exkluzivní pořad s prezidentem Zemanem. S Růzou jsem zjistil, že nemám v týmu člověka, který by debatu s ním důstojně zvládl. A tak se ze mě stal moderátor. Bez přípravy, rovnýma nohama. Přímo před kamery, bylo to šílené. Do neskroutím hlavou, jenom čím, že já. Jsem to já. Já neudu před ničím. Ale jsem silný nástroj, můžu přišet do světa. Já už nemůžu. Ne, já se nezastavuji. Mám stejnou sílu jako Jaromír Soku. Pak je tady ještě finální. Ne, ne. Chybí tam jeden slide, já jsem viděl tu originální prezentaci. Ale celá ta stránka jenom je obsypaná jakoby věcma, který on nabízí. Tam, já nevím, od konzultingu po právní servis, po marketing, po agenturu, po úplně všechno. Co si dokážete představit, tak to tady je. To je celá stránka služeb. To znamená, neexistuje služba, na kterou by prostě jste si nemohli najmout Jaromíra Soukupa. Je to fascinující. Je to úžasný. A kdo jiný než Jaromír Soukup?